Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa s Jiřinkou, protože v prvním videu jsme vám vlastně odkryli nebo představili příběh Jiřinky, kdy vlastně se díky Zinzinu a společné spolupráci vrátila do života. Ale rádi jsme vám i řekli, jak se nám to povedlo, co vlastně stojí za tím, že se během 3 měsíců na konceptu Zinzinu byla schopná vrátit zpátky do práce a dneska dělat věci, které vlastně nezvládala ani předtím, než byla na trhání zubu. Takže bychom rádi vlastně vám řekli, co jsme dělali, jaký byl postup a co všechno se muselo dodržovat, aby tohle všechno tam proběhlo. Takže Jiřinko, naše první setkání bylo o tom, že jsme si řekli, jaký produkty nebo co je vlastně potřeba udělat, že co je nejdůležitější, je udělat test z kapky krve. Takže si mi věnovala 2 kapky své drahocenné krve na test, který je certifikovaný pro samoodběry. Každý člověk se ho zvládne udělat sám a vyhodnocuje se nám v Norsku. Takže jsme čekali 3 týdny na výsledky, ale ty už byly pro nás k tomu, aby jsme upravili případné dávkování vlastně balančního oleje, který slouží k tomu, aby se nám odstranil zánět z buněk, aby jsme vlastně zprůchodnili buněčnou membránu a zbavili chronického zánětu, který způsobuje omega-6 mastná kyselina, kterou máme ve stravě. Mluvím jako omega-6, tak i o omega-3 mastných kyselinách a obě 2 kyseliny musíme sníst. Papáme rádi, veď? Ano. Papáme velice rádi, ale bohužel se děje, že nám z jídla mizí důležité živiny, vitamíny a minerály. Takže to byl balanční olej, který jsme vlastně začali dávkovat v 2násobných dávkách. Je to terapeutické dávkování a každý člověk to potřebuje jinak, protože každý jinak vážíme, tím pádem máme každý počet buněk máme v jiné normě. Potom si dostala vlákninu, Ano. která je důležitá Velice dobrá. na tlusté střevo, pro výživu tlustého střeva, aby nám tam vznikaly toxíny, které nám pak vlastně stenčují stěnu tlustého střeva a přes ně se nám dostávají nečistoty do organismu a pak to dělá neplechu a způsobuje to x dalších onemocnění. Pak jsme měli vitamíny. Ano, Xtend, který je výborný, prostě všechny ty vitamíny, vlastně, co z jídla nedostanu, tak mi dodají ten Xtend a já už nemusím dělat tolik zeleniny doma, tolik jídla a beru si ten Xtend. A hlavně nesmíme zapomenout na tu Vivu. Ta Viva byla velmi důležitá, protože když je člověk na posteli, nemůže se pohybovat, mluvit, nic, tak má strašné myšlenky. A tam já jsem si vlastně už dělala závěry svý životní a díky tyhle Vivě, je to zajímavý, ale takový malinký prášeček, mi tu hlavu úplně jakoby srovnal, dostala jsem ještě víc chuť zabojovat a tyhle 4 produkty, ty byly prostě stěžejní na moji další rekonvalescenci. Akorát tom byl teda ten počáteční platba trošku, kde jsem se do toho pustit nechtěla, nicméně můj manžel řekl, ať to stojí, co to stojí, ať jsi v pořádku. Tak jsme zainvestovali asi okolo 12 000 a další splátečky, nebo vlastně platby, abych měla furt tyhle produkty, tak je okolo asi 3 000. Nicméně musím říct, že já už nepoužiju žádný prášek na hlavu, nepoužiju žádný prostě lékárenský tabletky, žiju jenom prostě z toho produktu a jsem zdravá. Já jsem nebyla za celou zimu nemocná. Ač mladší v práci chořeli, tak já jsem prostě byla zdravá, což je úžasný. Takže ta investice byla sice velká, ale vlastně proti tomu, co mi to dalo, tak malá. Jsem prostě, ano, každý měsíc dávám 3 000,
ale vím, že to dávám proto, abych tady byla třeba z dosta. Jo, určitě. A hlavně takhle vitální a plná energie. Kolikrát chodíš týdně do posilovny? No, představ si, to se začaly takové věci dít, že já už jsem tam 3krát v týdnu. A měla jsem taky, protože furt si chci posouvat ty hranice, tak jsem udělala i týden v kuse, kde jsem si říkala, jo, to je paráda. No ale zase jsem to vrátila zpátky, ono se nic nemá přehánět. No to a jako, jak říkám, prostě vydržím víc, než jsem usnula. Jako mně přijde, že teď ten věk, místo aby šel nahoru, tak odpočítávám dolů. To je hrozně hezký. To je opravdu moc hezký a já jsem teda vděčná za to, že jsme se potkali. Ne ty mě, já jsem vděčná tobě, protože díky tobě já jsem vlastně začala znovu žít. A kdyby ty si mě svým přístupem a svýma jakoby, že vědomostma nepřesvědčila, abych do toho nešla. Protože každý třeba řekne, já ty peníze potřebuju na něco jiného. No a každá ta naše návštěva byla vždycky tak povzbuzující, že jsem prostě jela dál. Takže ono i tobě já děkuju za to, že vlastně já jsem tam, kde jsem. Děkuju, Jiřinko. Moc si toho vážím. I já teda si vážím celého prostě tohohle z toho děje, co se stalo, to nikdo nevymyslí, to se prostě stalo. Věci se dějí tak, jak mají. Tak. A já jsem moc ráda za to, že budoucí dny prožíváme spolu, současné dny i ty budoucí, a že vlastně pořád se něco kolem nás děje a dějí se samé krásné věci. No, nejdřív se dělaly ty ošklivé, aby se vědělo, že jsou i ty hezky. Tak, ale to tak musí být. Tak jo. Takže Jiřinko, já ti ještě jednou moc děkuju za to, že jsi byla ochotná tohle pozdílet a že to můžeme dát do světa, že to můžeme ukázat lidem kolem sebe, protože už jen teď, jak jsi mluvila, tak mě napadl další člověk, který mu to určitě pomůže, protože má taky špatné myšlenky a už se vidí někde jinde, než by měl být. Přitom je to mladý 60letý muž. A věřím, že ho tvůj příběh nakopne natolik, aby zabojoval a nevzdával se. To budu jenom ráda, protože každému bych to doporučovala, nejenom, že jo, 60letým, ale i mladým, protože to vlastně je věc, která bojuje proti chronickému zánětu. A ten je důležitý prostě mít pod kontrolou, jinak ten život potom posléze je takovej náročný. A já ještě, když se změním, jak jsem mluvila o penězích, Jiřinko, tak vlastně 3000 měsíčně. Ale kdyby si, to je vlastně investice, díky tomu, že investuješ tuhle částku, tak vyděláváš nějaký obnos peněz. A ty, kdyby si nemohla vydělávat ty peníze, vlastně neinvestovala by si ty 3000 a vlastně díky té investici by si nemohla vydělávat. No, tak bych asi přišla o víc. Protože pravděpodobně bych byla stále na neschopence, stále bych habrovala nějak a peníze na neschopence dneska nejsou nějak moc velký. Takže jako ty 3000 já beru jakožto a nehledě nepočítám to do těch tabletek, který jsem vlastně já si kupovala v lékárně, abych, že jo, nebolela hlava, aby rymička, že jo, to bylo celá krabička léků. A to už tam taky nedávám. To, když jsem šla do lékárny, to byly vitaminy tajlety a já už je nepotřebuju. Já svý mám a těch 3000 není tolik, aby člověk vlastně litoval toho. Protože fakt na těch neschopenkách to není dobře. A ještě mi jde hlavou myšlenka, myslíš si, že jako má asi velkou hodnotu to, že můžeš chodit za kulturou, že si můžeš pořádat neustále nějaké oslavy a mejdany, protože kdykoliv volám přijedu, já mám tady akci, jo, tak
No, tak tohle strašně miluju, totiž já jsem i změnila ten život tak, že jsem začala se věnovat ty kultuře, začali jsme s kamarádkama chodit na kulturu a seznámila jsem se tam i s jednou zpěvačkou, což jsme už dneska taky kamarádky, jsem tomu ráda a strašně si to užívám. Teď jsme měli krásné narozeniny na lodi, na Vltavě, teda zpěvačky, moje budou teprve. A takže jako já si to fakt užívám, já jsem za to, fakt jsem šťastná. No, co k tomu asi víc říct, to už víc slov k tomu není, no. Děkuju.